Jednou šel Rumcajs kolem potoka a dostal náramnou žízeň. V tom slyší žblunkavý hlásek. Je konec mýho zemního života. A v tom už je ze žabky vodníček Volšoveček. Děkuji ti, Rumcajsi, že jsi mi ten můj zelený život zbytečně neukrátil, povídá. Tamhle máš za to odměnu. A na vlnkách se přihoupal starý kolovrátek. Tohle je tak loupežníkovi na nic, povídá Rumcajs. Víš co, usmívá se Manka, já ti k tomu kuřeti zahraju, aby se ti líp jedlo. No jo, asi se na to musí obráceně. A dělí se věcí. Vodnícky diví a čarování. Smál se Rumcajs a poslal Manku s kolovrátkem domů do jeskyně. Rumcajs nestačil ani zavlažit svoje žíznivý hrdlo, když v tom přichází dolů po potoce Kománek spod Důlší. Proč pak hekáš, když máš v pytli jen trochu povětří, povídá mu mírně Rumcajs. Hekám zlostí a žalostí, na to Kománek. Protože tu pšeničku, co byla v tom pytli, si pobral horní mlynář. Tak si to na ní počkej, řekl Rumcajs. Co mlynář vzal, tak ji vrátí. Mlynáři, tuhle z toho pytle si pobral podůlžskému Kománkovi zrní. Tak ho tam zase vrať. A říká ti to Rumcajs. Každej by mohl říct, že je Rumcajs. Nejdřív, bys mi to musel dokázat. Ohlíd se mlynář jako holub, co se líbí sám sobě. Tak? Povídá Rumcajs. A dokud Kománkovi nevrátíš pšenici, nesemeleš ve svým mlynejně ani zrnko. Všecko se ještě uvidí, zabručel mlynář. A vyvolá ven svou dcerku. Moc pěkná. Vychovaná na běloučký mouce a červených jablíčkách. A ke všemu drží v rukách juj, orosený džbán jičínského piva. A začala se na Rumcajse usmívat. A on, jak držel mlýnský kolo za špice, si jenom vzdychl. A jejda holka, holka mocně s tím pivem nedráždí. Nebo já to kolo pustím. Manko, honem, utíkej s kolovrátkem k hornímu mlejnu, křik vodníček.
Jo, tak tohle vy jste navlíkli na mýho Runcajse. Nalíčili jste na něj pivo a dívčí usmívání. Rozzlobila se Manka a zabrala klíkou kolovrátku pospátku. A děli se věci. Manko, dost, křikl Runcajs. Ten poslední pítel je pro podůlžského Kománka. A šli domů. Toho mlynáře tam nechali, aby si počkal, až mu znovu obilí vyroste a uzraje na polích.